Ano! Takže já tě dám vyčekat. Revír, čekej! Mě do kontaktu. Pustí jenom třeba na 2 metry před sebe. Revír, čekej! Nazar! Ne, já bych dostal odměnu. Nemůže, protože dej tam klidně pod ně větší. Ještě jednou si takhle. Řekni jenom dej pod. Revír, dej pozor! Jo, to je ono. Super. Když tam,